Zdravíme vás, posluchači podcastu roku, diváci Klicperova divadla. Dneska se vám hlásíme opět ze zkušebny Klicperova divadla. Dneska jsem tu teda sám, není tu moje kolegyně Martina Čižová, jela někam do Brna něco točit nebo co, takže dneska to bude jenom na mě. Díky moc, Martio, zdravím tě a doufám, že jsi hodně vydělala. No, bude to celé na mě, takže doufám, že vás neunudím k smrti, což si nemyslím. A já si myslím, že vám můžu říct, že se mám teda dobře, mám teďka volno, takže paráda. Dneska jdeme na halloweenskou party, která bude probíhat tady vedle Klicperova divadla v baru Dion. Jestli to neznáte, určitě zkuste, protože tam teďka budou mít kulečník, budou tam mít šipky a fotbálek. Teď mě možná Vojta zabije, protože jsme to chtěli mít jako náš takový bar, aby to moc lidí nevědělo, teď to možná ví o 5 lidí víc. Dobře. Nicméně se mám teda krásně a pojďme na aktuality. No tak probíhá zkoušení inscenace A pak usnu a vstanu, což už víte, protože jsme tady o tom mluvili, ta bude mít premiéru 11. ledna roku 2025. Zbytek souboru, který není obsazen v této připravované věci, má volno, což jsem teda například já. Svůj volný čas věnuji především přípravě na nové zkoušení, což je příjemné, poslouchám NWA, 50 Cent a Eminema, ale také českou scénu, protože další hra, kterou začneme zkoušet 19. listopadu, bude zabarvena repovou atmosférou, ale o tom třeba příště. Dále také proběhla schůzka uměleckého souboru. To je taková schůze, kde se sejde celý umělecký soubor, je tam u toho i naše vedení, Pavel Kek a Eva Mikulková a taky naši dramaturgové Lenka Smrčková a Martin Satoranský a říkáme si, jak probíhaly premiéry, jak jsme si to hezky užili, co je všechno hezkýho v divadle a občas se teda taky stane nepříjemnost, že někomu občas něco vadí, tak to samozřejmě musíme probrat, ale jinak to probíhá v naprosto přátelské atmosféře a vždycky se na to těším. Dále, Vojtěch Říha má novou mikinu a chceme se vám omluvit za minulou nepříjemnost Martinu Sedláčkovi, našemu PR manažerovi, který pro vás stříhá podcast roku, tak se mu podařilo smazat ze světa poslední díl podcastu s Filipem Richtermocem, který měl vycházet před pár dny. Za to se moc omlouváme. Martin, i když tam nebyl, dostal na umělecké radě obrovský lynč. Já za to nemůžu, ale prostě posluchači psali někteří z vás pobouřený dopis do divadla, že to nevyšlo a ani jsme se vám neomluvili. Tudíž přijměte moji velkou omluvu, Martin se stydí. Toto je asi z aktualit úplně všechno a já bych měl pro vás i malou soutěž o 2 lístky na Hamleta, protože se to týká Vojtěcha Říhy. Kdo mi napíše do soukromé zprávy na Instagramu, jakou barvu má mikina, nová mikina Vojtěcha Říhy, může vyhrát 2 lístky na Hamleta. Takže mi pište do soukromých zpráv a budu se těšit na vaše tipy a odpovědi. Tak a dneska je tu se mnou můj kamarád, můj kolega a vážený host Jenda Bláhu. Nazdar. Čau, Martina, děkuji za pozvání. Jo, jsem moc rád, že jsi tady. Není to teda Jenda, nebo je to Jenda, ale my všichni říkáme Johnny, takže Johnny Bláha. Čau. Čau. Jak se máš? Unaveně, už je pátek, už se těším na víkend. Mm-hmm. Jak budeš trávit víkend? Budu trávit víkend, jelikož Ivča, má přítelkyně, jede do Prahy slavit narozeniny Lenky Smrčkový, tak já budu hezky přes víkend doma sám s pejskem, takže si to moc užiju, budu s ním chodit na procházky, v neděli s ním budu na cvičák. Mm. Bude to trošku náročný, on je na ní hodně fixovaný, takže myslím si, že bude plakat a nebude chtít večer spát. Takže to paráda, hrozně si to užije. Autoritu má doma Ivča? Je to tak, je to tak. Ona totiž se víc věnuje tréninku, takže prostě pes je fixovaný víc na ní. Mm-hmm. Jí víc poslouchá. Ale má tě rád. Má mě rád, samozřejmě, jo. Že má rád. Ale Ivča je víc doma, má víc času se mu věnovat. No. Ok, super. Hele, mě by zajímalo, ty totiž nejsi herec, nejsi dramaturg, nejsi ředitel ani režisér, jsi, my ti říkáme, nebo já ti říkám hlavně velitel techniku, ale ty jsi vedoucí jevištní techniky. Vedoucí umělecko-technického provozu. O,
No vidíš, kdyby se tě takhle, nebo já se tě zeptám, co je hlavní náplň tvé práce? Přibliž toho posluchačům, prosím. Tuhle otázku jsem trošku čekal a ono je to těžký nějak to pojmenovat. Ale vlastně jsem zodpovědný za všechny umělecko-technické složky v divadle. Mm-hmm. Plánuji směny, zařizuju výkazy, řeším třeba naše zájezdy po technické stránce, jestli někam můžeme jít, nemůžeme. Ale vlastně si myslím, že jako vnitřně nějak jako moje největší nebo nejdůležitější náplň práce je motivovat svoje podřízené, řekněme, k co nejlepším výkonům, a aby je to tady vlastně vůbec bavilo, protože ty technické složky v divadlech jsou hodně jako finančně podhodnocený, takže v divadle se nepracuje kvůli penězům, ale kvůli tomu, že člověk tu má nějaký vztah a tohle potřebuju nějak, no, musím podporovat u těch svých lidí. Co právě nejvíc nepříjemného třeba často řešíš na své pozici? Nepříjemného? Ono je všechno příjemný v tom divadle. A co je teda nejpříjemnější? Nejpříjemnější za mě je vlastně nějaká komunikace s výtvarníkama, kde řešíme výrobu, jak tak, jak ty kulisy budou vypadat. A některý výtvarníci jsou fakt super, jsou to vlastně, dá se říct, už moji kamarádi. A to je pak hodně příjemný. Ty jsi tady zmínil dílny. Můžeš vlastně posluchačům a divákům Klicperova divadla přiblížit, jak to probíhá, když se třeba začne zkoušet Hamlet, nebo je to připravovaná věc a je tam ta velká scéna. Tak jak to celý, jak to začíná? No, začíná to tak, že máme nějakou explikační poradu, kde vlastně režisér s inscenačním týmem představí tu hru, o čem to bude, jak by to mělo přibližně vypadat. Už si třeba řekneme i nějaký technikálie, z čeho chce mít vyrobený kulisy, co na tom jeviště bude. Pak proběhne předávací porada, kde teda výtvarník předá už nákresy, výkresy našim dílnám. A máme moc šikovného vedoucího dílen, který vlastně vezme ty návrhy, spočítá to, objedná materiál a začne se fakticky vyrábět. No. Řezat železo, svářet, vrtat, lepit, natírat, čalounit, všechno možný. Kolik na tom třeba pracuje lidí? No, vlastně kompletně celý dílny, to znamená, máme jednu čalounici, jednoho zámečníka, jednoho malíře, jednoho truhláře. Mm-hmm. Takže ve čtyřech lidech takže ve čtyřech se to musí vyrobit. A většinou to je třeba 6 týdnů času, což není moc. A mě by zajímalo, co je nejtěžší scéna na postavení u nás v divadle teďka. U nás určitě Doma jsem zlato. Je to hodně velká scéna, pro diváka to třeba ani tak jako nevypadá, ale je tam dobová kuchyň, drží jen tak při sobě, ale hlavně na té scéně není skoro jediný pravý úhel. A kulisákům se to fakt špatně staví. Mm-hmm. Jak dlouho se to staví? Doma jsem zlato přibližně 3 hodiny. Mm-hmm. Skvělý. Dobře, takže toliko k tvé pozici v divadle. Jak takhle ještě se zeptám, když teda je po náročné práci v divadle, tak jak rád potom relaxuješ? No, momentálně relaxuju hlavně teda s pejskem, protože od května máme štěňátko. Ale pro mě největší relax buď to zajít se na pivo do klubu, případně to třeba spojit s nějakou deskovkou nebo s kartama, anebo válet se doma, sedět u počítače, vypnout, něco si zahrát, nebo si zahrát deskovku doma. No. Řekněme, jsem trošku nerd na ty věci, takže řekněme takovýhle aktivní odpočinek. Jaká je tvoje nejoblíbenější deskovka? Asi Arkham Horror. To ani neznám. Je to podle spisovatele Lovecrafta, který vlastně byl průkopník hororového žánru. A je to taková kooperační hra, která se odehrává, pokud se nepletu, v 10. nebo 20. letech ve Spojených státech. A je potřeba zavírat dimenzionální brány a zahnat nějaký prastarý zlo. Ok, skvělý, je to skvělý. Super. Je to hrozná oddechovka, je to paráda. Ale ty nejsi původně Hradečák? Jsem. Seš původně Hradečák, ale vyrůstal jsi? Vyrůstal jsem jinde. Kde jsi vyrůstal? Já jsem teda rozený v Hradci, ale když mi byli 3, tak jsme se s maminkou přestěhovali do Ústí nad Labem, kde mamka dělala v divadle. Takže vlastně 90. léta jsem strávil v Ústí, což je jako náročný vyrůstání, si myslím. Pak po prvním stupni na základce jsme se přestěhovali do Prahy. A obloukem zpátky jsem to vzal na výšku do Hradce a už jsem tady zase zůstal. Ok, můžeš říct nějakou historku z Ústí? Historka z Ústí. No. Já jsem byl fakt malej, takže to jako nic asi extra, co bych si pamatoval. Ale jako dětství to bylo vlastně hezký. Na to, že to Ústí je fakt jako odporné město s krásným okolím teda. Mm-hmm. Vybavuju si prostě nádherné procházky na Střekov, na Větruši, kolem Mariánské skály. To je krásný, ale vlastně to město samo o sobě jako moc hezký není. No. My jsme z okna měli výhled na Setuzu.
je to trošku odporný. OK, a pak život v Praze, čím se lišil? No, strašně velký město, hektický, strašně moc lidí. Vlastně Prahu úplně nemusím z tohohle právě důvodu. Navíc, než se člověk někam dostane, všechno strašně dlouho trvá. Tady v Hradci prostě za půl hodinky člověk všude, když to vezme pěšky. A v té Praze já jsem teda velkou výhodu, chodil jsem na střední na Žižkov, který teda mám rád. A bydleli jsme ve Vysočanech, což je hezká čtvrť. Vlastně hnedka za barákem jsme měli teče Rokitka, velký park. Takže tam jako nebylo to úplně pražský. Vlastně mám pocit, že Vysočany mi trošku připomínají Hradec. A tam jste se taky stěhovali kvůli mamce? Tak, tak. Mamka odcházela z Ústí a šla, to teďka nevím, jestli šla přímo do Celetný nejdřív, ale pak otvírala Švandák tenkrát. Takže jsme šli kvůli práce. Takže vlastně jsi znal divadlo už od svého dětství? Byl jsem kojený na domu. Mamka mě kojila na přednáškách na domu. A vždycky tě to táhlo k divadlu? Vždycky. Pak teda, když jsem se hlásil na vejšku, tak jsem se nejdřív hlásil na damu na scenografii. Tam jsem se nedostal a v tu chvíli jsem trošku zanevřel na divadlo. Úplně jsem to opustil. Byl jsi uražený? Byl jsem trošku uražený, no. Trošku se mi to dotklo, jako chodil jsem tam asi na přípravku. Myslím si, že vlastně jsem měl hezký věci, ale prostě první kolo bylo z té studijní, jako z dějin umění. To jsem nějak podcenil. Já jenom moc jsem se na to nechystal, no. A proč jsi to neskusil znova? Znova? No, protože mě to nějak vlastně celý jako odradilo, ten proces těch přijímaček. A dostal jsem se na UHKčko tady v Hradci a vlastně docela superovýho kolektivu, dobrý spolužáci. Bydlel jsem tady v Hradci u babičky s dědou, takže vlastně jako ten Hradec mi přirost k srdci hrozně. No. OK, ty se vlastně vrátil sám tak, až tak, zpátky tak, zase do Hradce. Přesně. Tak pojďme k Hradci. Co je tady třeba tvoje oblíbené místo mimo divadlo? Oblíbené místo mimo divadlo? Mám rád muzeum. Protože děda pracoval spoustu od muzeu. Jako děcko jsem tam chodil, on měl ateliér úplně nahoře pod tou kopulí. To bylo strašně fajn a vlastně celý to Eliščino nábřeží se mi líbí, ten výhled prostě na řeku. V létě se tam hezky sedí, během výšky jsme chodili do hospody u Peruna. No jasně. Takže prostě to, jako, to je mi blízký. A naši bydli v Malšovicích, takže obecně Malšovice, taková klidnější čtvrť. A zajdeš si teďka ještě někdy k Perunovi? To hodně dlouho jsem tam nebyl. Oni tam chodili kamarádi z Gimplu Styla a no, bylo jasně. To prostě hospoda, že jo, která zavírala buchví kdy. A to už teďka prej takhle není. Nebo není, no. A že bych to tam měl nějak extra rád, to ne, ale chodil jsem tam s tím, takže na to mám takovouhle vzpomínku. Taky, ale... Taky, ale vlastně fakt jsem tam nebyl třeba už 3-4 roky, si myslím. No. Před covidem naposled možná. A co takový A-sport? Do A-sportu jsem taky chodil často, pracovala tam bývalka. A je to v Malšovicích, tou dobu jsem vlastně v Malšovicích taky bydlel, takže to bylo kousek. Za mě je to vlastně nejlepší bowling v Hradci asi, nebo je to nejvíc drah, člověk se jako nejvíc vybere. Tak to jsem tam byl často, ale teďka jsem tam třeba se zajdu kouknout na fotbal, na Slávy, třeba s Vojtou Říhou nebo s Martinem Sedláčkem. Jo, a sport je fajn. A nejoblíbenější restaurace v Hradci, co bys jako doporučil? Co se týče jídla? Za mě určitě Lokalis. Určitě Lokalis, chodíme tam na obědy občas a prostě tam dobře vařej. Je to asi jako jediná hospoda, kde si rád dávám vařený brambory, protože je tam mají fakt dobrý, ať už je s mažákem, s řízkem, s čímkoliv jiným. Mají tam moc dobrý polívky, frankfurtská, absolutně dokonalá. Tak co se týče jídla, tak určitě Lokalis. OK, a kdyby lidi měli jít někam na pivo, ty jsi teda často tady v klubu. Já chodím prakticky už jenom do divadelního klubu, jinam už nechodím. Ale mám rád Radegast 12, takže do Kobyly, kde mají moc dobrý tankový Radek. Ten je skvělej, anebo prostě na Plzeň na Hrad. No. A kam do divadla v Hradci? Kam do divadla? Do Klesperáku. Já se teda přiznám, já jsem nikdy nebyl v Draku. Já jsem Drak vždycky viděl jenom jinde, když hráli vlastně na zájezdě. To by mě zajímalo, teďka právě měli premiéru, myslím, Knoflíková válka. No. A to jsem četl i viděl film už jako malej a to by mě právě zajímalo hodně. Taky by mě to zajímalo, ale fakt nějak, já v tom volném čase prostě moc do divadla nechodím. Že i třeba když během festivalu v červnu, tady je strašně moc hostů, jsou věci, které mě fakt lákají, ale prostě nejdu. Jo, tak to máme asi, když už jsme v tom procesu tak dlouho, že taky člověk si radši odpočíne tak, jinde, tak, než v tom prostředí. OK,
Ty určitě posloucháš ano, často náš podcast, takže víš, co teďka přijde. Ano, smršť otázek. Mhm, ale teďka chci ještě připomenout, že probíhá soutěž po dlouhý době. Uhádněte, jakou barvu má mikina Vojtěcha Říhy. Jeho nová mikina, kterou mu každý chválí. Takže pište mi do soukromých zpráv a můžete vyhrát 2 lístky na Hamleta podle vašeho výběru, na jaký termín chcete. Tak a teďka už jdeme na otázky na tělo. Pojďme na to. Pro Jendu Bláhu. Jendo, kde byl Gondor, když padly západní úvaly? Bránil Osgiliath. Skvělý. Nenechal se nachytat. Taky jsem čekal tady tu otázku. Kdyby si měl zaskočit za některého herce v hlavní roli, co by si střihnul? Já nerad lezu na jeviště. Obecně. Takže to je těžká otázka. No... Jo, nevím. Já mám totiž občas i noční můry, že jsem na jevišti, mám něco hrát a nepamatuju si text, přitom jako vlastně nejsem herec a na jevišti jsem byl jednou jedinkrát ve Finském koni. Já musím říct, že prostě mě baví vyhubit, takže bych se rád střihnul vyhubit za Michala Lirýho. OK, dobře. Radši bys rok chodil cvičit 3x týdně do posilovny pod vedením naší trenérky Magdy, nebo by si radši po dobu jednoho roku šel v krejčovně kostýmy? Radši bych šel v krejčovně kostýmy. Jo, umíš šít? Neumím, ale jsem máslo. Magda by mě zničila, okay. Ale asi by mi to prospělo. Mm-hmm. Nejoblíbenější počítačová hra? Ty jo, číslo 1 je asi Zaklínač 3. Číslo 1 je Zaklínač 3. Trojka. A Zaklínač 1 je kolikátý číslo? Bude v top 20. OK. Ale Zaklínač 3 za mě asi nejlepší hra, kterou jsem hrál. Mm-hmm. Tvoje 3 nejoblíbenější hry v Klitsperově divadle? Vyhubit. Mm-hmm. Z momentálního repertoáru nebo obecně co? Z momentálního. Vyhubit. Těžký. Celý život nestačí. Určitě. A třetí věc... Nevím, nedokážu asi říct takhle třetí věc z fleku, jako no, ale okay. Vyhubit určitě na prvním místě. A něco, co třeba už skončilo teda? Hodně jsem měl rád Karamazovy a měl jsem rád Katy od Friče. Obecně Fričovy věci mě baví hodně, takže. Mm-hmm. Jaké pivo by se mělo přidat k sortimentu v divadelním klubu? Radek 12. Myslíš, že naše inspicientka Ivča Hronešová je v životě hodně bláhová? Je. Je. Dostatečně? No, mohla by být víc. OK. Květináč nebo truhlík? Jednoznačně truhlík. OK. Pokrm nebo magici? Magiky. Uh-huh. A teď pozor. Ano. Díval by ses hodinu na performance s názvem Nahý Vojtěch Říha a striptýzová tyč? Nebo by si radši zavítal na 4hodinový muzikál Strastiplná cesta kapely Duo Yamaha? Oh. Hodina Vojta Říha. Je to kratší. Okay. Lenko, piš si. Nahý Vojtěch Říha a striptýzová tyč. Bojoval bys radši v bitvě o Osgiliath nebo u Helmova žlebu? U Helmova žlebu, jednoznačně. A proč? Hele, je to jako myslím, že pík jakýchkoliv filmových bitev, který se kdy vlastně v historii kinematografie udály, takže Helmův žleb. Kdybys měl spolupracovat na nějakém projektu se svou maminkou, co bychom mohli očekávat? Tak tam by asi záleželo na jakýkoliv jako režii, nebo kdo by to vedl, protože mamka je dramaturg, takže ona se jako necpe úplně k těm vůdčím pozicím. Já taky ne. Mm-hmm. Ale vlastně s maminkou už jsem spolupracoval, protože tady dělala Brokolici a když jsem nastoupil, tak tady dělala Netopíra. Mhm. A spolupráce vlastně fajn, bylo to dobrý v tom, že jsme se jako vídali častěji než normálně, jasně. Protože mamka žije v Praze. Vidíme se tak jednou za 3-4 měsíce a teď najednou byla v Hradci, takže jsme se mohli vidět třeba každý týden. Chodili jste na obědy a tak? Tak. Večer na skleničku a občas na oběd. A ještě taková, tohle teda byly všechny takové otázky na tělo. Bylo to v pohodě, ne? Jo, úplně v pohodě. A mě by zajímalo, co tě baví, když koukáš jako na scénu, na jeviště, co tě baví vidět na tom jevišti? Co mě baví vidět? Nemám úplně rád jako realistický scény, ale právě třeba Doma jsem zlato, je to prostě, je tam moc věcí na tom jevišti. Mám rád, že to je něco zjednodušeného, proto mě hodně baví scenografie Adriany Černý, která pracuje s Michalem Hábou, to je momentálně třeba Král Lír. Když to je vlastně nějakým způsobem jednoduchý, člověk se tam může domýšlet ty věci,
je to náznakový. Vyhubit má třeba nádhernou scénu, kde to je strašně jednoduše udělaný pouze půdorys na zemi a pár kusů nábytku. Takže vlastně takovýhle věci, které jsou nějakým způsobem nedokončený a divák si to může domýšlet. Na druhou stranu třeba Celý život nestačí je velmi realisticky udělaná pekárna. A taky mě to nějakým způsobem baví. Ale tam mě to spíš baví, že je to částečně Twin Peaks, což mám rád. Takže tam je takovýhle ještě jako twist v té scéně. Super. Johnny, já ti děkuju, že jsi moci, byl taky se mnou dneska. Konečně to dopadlo, protože s Johnnym jsme se domluvali už několikrát a teď to konečně dopadlo. Johnny to hrozně chtěl být jo, tady. Jo, vlastně od prvního dílu jsem přemýšlel, jak bych odpovídal na ty otázky. A... Ale říkal, super, že mluví poprvý na mikrofon. V podstatě ano. Ještě jsme nezmínili vlastně, že taky hraješ v kapele, nebo jsi hrával. Hrál. Už v kapele neexistuje, ale hrával jsem v kapele. Ale chtěl bys se k tomu vrátit? Chybí mi to, ale toho času na ty koníčky prostě moc není. OK. A ta kapela potřebuje nějaký čas a potřebuje vlastně, aby to fungovalo hlavně lidsky mezi těma členama té kapely, což je náročný, když se člověk vídá málo s těma lidma a není to nějak jako na nějaký pravidelný báze. Dobře, tak třeba se to změní. O tom si můžeme popovídat, až to budeš zase příště, okay. Po druhý. A já jenom připomínám, že teda můžete mi psát do soukromých zpráv, jakou barvu má mikina Vojtěcha Říhy. Můžete vyhrát 2 lístky na Hamleta, termín podle vašeho výběru, takže se nestyďte, tipujte, pište mi do zpráv a budeme se na vás těšit zase příště. A já na tebe mám poslední otázku, Johnny. Víš, jakou drogu by si ve Francii koupila Maria Leherová? Ne. Leherák. Ha, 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 ha.